můžete zatleskat, nebojte se, my jsme zvyklí. Tak komu z vás tady tak je kolem 50? Já vám totiž musím prozradit, přátelé, že tady pan Macek za bicí soupravou je čerstvý 50, pojďte mu zatleskat. A když jsme u představování naší gerontofilní skupiny, tak pan Vlímek to má v prosinci, vole, 50, vole. A už to slavil, vole. A ještě tamhle ten, co vypadá na 60, tak má teprve 50, vole. Hoši, dohromady, tady jedinými s Mildou, vole, my téměř 30 držíme ještě ten průměr dole, viď. Zatleskejte nám, že jezdíme s těma posranýma dětkama, vole. Ne, to je úcta ke stáří, víte, my nechceme nechávat doma, vole. Protože, pan Vlímek, my jsme ho nechali jeden víkend bez hraní, našli jsme ho v pondělí, vole, v bezvědomí u AZ kvízu, ty vole. Zásadně odpovídá dřív než soutěžící, vole. No když to ví, vole. Mohl si klidně dávno tam se, vole, v Brně, vole, s Evičkou Blechschneiderovou předvíst, vole. Mohl si tam, vole, na bankomotu vytáhnout aspoň 15 kil, vole. Takový závratný částky v Brně dávají za vítězství. Přátelé, děkujeme nejchytřejšímu členovi naší kapely, vole, že se zmínil. A teď zahrajeme, jo, prosím vás, kdo je teda taky ještě z vás tady jako kolem tý padesátky? Ha, holky se nemusí hlásit, to je vidět, ale my se zepí můžou. To je zajímavý, že my muži vůbec nestárneme. Třeba pan Vlímek od roku 1912 vypadá úplně stejně. Jeho věk se donedávna pouze odhadoval, ale pak se našla nějaká rytina, vole, ve skalách, vole, kde byl jako mladý, ještě vyobrazený. Takže pro vás, přátelé, kterým je už takhle hodně, a už jako, vole, už jako začínáte na všecko srát a koukáte na ten AZ kvíz, vole, tak jak my říkáme, vole, v hokejové terminologii, teprv se dostáváte do třetí třetiny, vole. Když budete mít dobrý důchodák, bude, vole, prodloužení, a když tam mají takový ten, vole, na to srdce, tak budou nájezdy, vole. Tak pro vás, drahouškové, kameny a prach! Ještě překročit svůj.